Dnes trošku v netradičním setupu, ti, co nás sledují na videu na YouTube, tak jsou možná trošku překvapený, nicméně máme tady další díl našeho Trunk podcastu s Jakubem Přibylem. Čau Jakube. Čau Michale. Je tady dlouho očekávaný díl, které jste nám psali a prosili, respektive my jsme se ptali, co by vás zajímalo, a jsou to bílkoviny. Téma, o kterém každý mluví, každý ví, co to je asi bílkovina, nebo si to dovede představit, že to každý den konzumuje, ale teďka spousta lidí se s tím různě pere. Na úvod, bílkovina, k čemu ji potřebujeme, k čemu ty naše těla se bez ní neobejdou? No, začal si z ostra. Bez bílkoviny se neobejdeme, to asi slyšel každý, kdo se zajímá o to, co jí, nebo kdo držel nějakou dietu, tak všichni vědí, že ty bílkoviny jsou důležitý. Ale my se v praxi setkáváme s tím, že v podstatě ten člověk má jenom nějakou představu, že to je důležitý, to tuší zhruba, kde ta bílkovina je, ale vlastně, když jdeš potom do těch konkrétních příkladů, tak zjistíš, že chybují jak v timingu, jak v časování příjmu těch bílkovin, tak v absolutním množství, tak ve skladbě těch bílkovin, v rozmanitosti. A vlastně je to téma, který asi budeme řešit do konce života, každý rok, pořád dokola. A vlastně to vypadá, že to nikdy nebude vyřešený. Takže dneska my se pokusíme to zase trošku jako vzít z jiného úhlu pohledu, zopakovat nějaký základy a ono to asi jako neuškodí to opakování. Když začnu u těch základů a možná se vrátím o tu kategorii na to, tak jsou to ty makroživiny. Když bys měl s někým bavit o skladbě toho talíře, tak čím ty budeš začínat? Já si myslím, že u těch, nebo co i trošku vím, u těch bílkovin, že jo? Jo, mnohokrát jsme to zmiňovali v předchozích podcastech a opakujeme to stále dokola, že se vyplatí zaměřit se vlastně v té dietetice na tu bílkovinu. Neznamená to tak, že primární složka toho jídelníčku by měla být bílkovina a nic ostatního není důležitý, ale je to tak, že ona je jakoby nejobtížnější na pochopení a na získání těch návyků správných. Že není problém udělat to rozmanitý nebo získat jako rozmanitý příjem sacharidů, tuku, to jako zvládne každý bez jakýkoliv průpravy, ale pochopit vlastně, jak si na talíř dostat tu bílkovinu v dostatečném množství a nějaký rozmanitosti, tak to je v praxi jako velký problém. A kdokoliv, kdo to zkusil, tak ví, že to je docela těžký. Jaký jsou ty hlavní zdroje bílkovin, nebo dělíme nějak? Jasně, v základu se dělí na živočišní rostliny. Z těch živočišných to je maso, ryby, vajíčka, v rostliny potom kategorii máme luštěniny a pak třeba i bílkoviny obilovin nebo nějakých pseudocereálí, kde dokážeme taky jako získat plnohodnotné bílkoviny v docela zajímavém zastoupení, kolikrát blížící se až tomu masu, takže jsou jako speciální kultivary odrůdy, který mají třeba i 20% bílkovin, ale běžně třeba pohanka nebo quinoa amarant mají 13-15% bílkovin, které jsou kvalitní, ale zase nedá se to dávat na stejnou úroveň jako 100 gramů masa. 100 gramů quinoa je trošku pořád strukturálně jiná forma bílkoviny a v tom jídelníčku se chová nebo metabolicky se chová jinak. Jo, je to spíš vlastně třeba pro mě vnímaný jako ten zdroj sacharidů. Samozřejmě, že vždycky nějaký bílkoviny jsou. Přesně tak, je tam i zdroj sacharidů, vlákniny a má to prostě jinou sytící schopnost a nemůžeš, není problém jíst klidně každý den 100 gramů masa, ale když budeš jíst každý den 100 gramů amarantu, tak to problém je z mnoha jiných jako důvodů. Jasně, chápu. Co se týče těch bílkovin, jak jsi měl to rozdělení živočišný, rostlinný, tak z hlediska toho, jak jsou plnohodnotný a spousta lidí, zejména asi třeba dřív cvičilo, zejména chlapy, tak budou vědět nekompletní aminokyseliny a podobně, tak je v tom tohle stoje využitelnost živočišnej versus rostlinný bílkovin. No čistě, kdybychom se bavili akademicky, tak vlastně ty esenciální aminokyseliny, totálně esenciální aminokyseliny jsou jenom dvě, není jich 8, jak se historicky uvádělo, ani 9. Co má to tělo, pokud mu poskytneš uhlíka, ty zbytek vlastně kostru té aminokyseliny, těch esenciálních, ono si poskládá, kromě histidinu a no to je jedno, tak si poskládá jako ty aminokyseliny, takže
To je jako čistě akademicky, kdybychom řešili, který ty aminokyseliny jsou esenciální, tak tam už vlastně jako většina lidí se ztrácí a neví, který to jsou. Ale jinak plnohodnotný spektrum aminokyselin mají vlastně právě ty živočišné bílkoviny, takže vajíčko, špičková bílkovina, maso, ryby taky pořád dobrá bílkovina. A pak když jdeš dál a díváš se na luštěniny, tak už to je trošku horší z tohohle pohledu jednoho. Tam, tam jsou limitní aminokyseliny vlastně metionin často. A u obilovin je zase limitní aminokyselina často lysin. A není to problém, pokud ty umíš ten jídelníček nebo to konkrétní jídlo poskládat tak, abys vlastně tady tu limitní aminokyselinu doplnil. Tohle je za mě super bod, protože vždycky mi přijde do stavy jako lepší a horší. Což je asi to zásadní nepochopení. Čili... No, tohle to si myslím, že přišlo ze světa kulturistiky a fitness sportu, kde opravdu jim jde jenom o jeden úhel pohledu nebo o jeden parametr, a to je maximální anabolizace. A tam tě potom zajímá leucinový práh a obsah leucinu a vlastně nějaká anabolická odezva na tu bílkovinu. Jo, a čili tam to, budou ty živočišní. Tam to hraje prim, absolutně nejlepší vlastně parametry stravitelnosti, vstřebatelnosti a biologické hodnoty, tak má vlastně jako mléčná bílkovina a hlavně syrovátka, takže to je jakoby potom bez náhrady v podstatě pro tenhle typ diety, řekněme. Ale běžně tě nezajímá jako maximalizace, anabolizace organismu, zajímá tě spíš jako nějaký zdravý, dobrá imunita, dlouhověkost, dobrá kondice, a to už se dá jako poskládat. A ty mantinely, ty pravidla jsou mnohem benevolentnější. A nemusíš pojídat jenom syrovátkou, bílkovinu, vejce a maso. Když bych se měl zeptat, mám 3 jídla denně, tak kolikrát ty, anebo mě doporučíš, tam bude ta rostlinná bílkovina? To už bychom asi museli do konkrétních příkladů, jako jinak to bude mít vystresovaná manažerka, těhotná žena, dítě, senior, sportovec, ale možná bych začal od toho, jak vůbec je těžký pro veřejnost správně si nastavit obsahový zastoupení bílkoviny. Takže zase mockrát jsme upozorněni na to, že se to přepočítává na gram bílkoviny na kilogram tělesné hmotnosti. Takže to fyziologické minimum je 0,6 gramů na kilogram tvojí tělesné váhy, příjem bílkovin. Ale to vlastně vůbec neznamená, že to je pro tebe optimální. To je jako něco, na čem dokážeš dlouhodobě nějak přežít, jakž takž. Jo, to znamená, nevznikne marazmus, kvašiorkor, takový ty opravdu patologický stavy vlastně. Bez té bílkoviny teda nemám šanci. Bez té bílkoviny nemá šanci přežít žádná živá biologická entita na téhle planetě. Jo. Takže ať už to jsou bakterie, viry, synice, nebo rostlinní, nebo živočišné buňky, tak všichni potřebují protein na to do té míry, že většinou tam zastupuje jako velkou část vlastně té buňky. Je stavěná z proteinu. Je to teda tak, když člověk vidí pak spousta lidí, co snídá mlíko s vločkama, s jogurtem, vloči s jogurtem, a vlastně ty bílkoviny tam moc nejsou, tak je to tak, že vlastně oni to pak doženou v těch zbylejch jídlech, ale kdyby jeli tady na tom celý den, je to tak už budou pod tou hranicí. A už... Ono je to právě složitý v kontextu k tomu našemu západnímu způsobu života, protože kdybychom se bavili, že bych tě nutil na každý hlavní jídlo nebo ke každému jídlu, snídaně, oběd, večeře, vlastně dávat důraz na tu bílkovinu, tak ty mi můžeš oponovat, no jo, a podívej, já jsem byl tamhle na Bali a tam prostě ráno meditujou a mají kokosovou vodu a neřeší bílkovinu a jsou úplně fantastický. Tak to je právě vytržený z kontextu toho prostředí. Ale pokud se bavíme o městském způsobu života, jestli to takhle můžeme nazvat, tak tam to první a klíčové pravidlo v jakýmkoliv dietním směru je, že by si měl správně nastavit vlastně příjem bílkovin. A ten se počítá ještě líp než na to absolutní číslo, což teda je, to jsme ještě neřekli, ono se to zase bude lišit podle věkových kategorií nebo populačních skupin, jo, děti, těhotný, sportovec, nesportovec, tak tam budou trošku jiný mantinely pro optimální příjem té bílkoviny v absolutních hodnotách, to znamená, budeme se bavit mezi
1,2 až 3 gramy na kilogram bílkoviny. Až 3 gramy. Jo, jde to až na 10 gramů, ale to už jsou jako, to jsou klinické případy, jako že máš nemocný dítě nebo člověka v sepsi, tak on bude potřebovat prostě jako extrémní čísla. Ale to je jedno. Takže ten běžný průměr je 1,2 až 3 gramy a tam se pak můžeme bavit, že za určitých okolností to pro tebe bude jako optimální. Je to poměrně vysoký rozpětí. Je to vysoký rozpětí. Zkusíme to nějak ještě jako uvést do těch konkrétních kategorií nebo příkladů a pak klidně se můžeš jako ptát na, na to, co trápí vlastně diváky, co se nás ptali, ale ještě abych nezapomněl, tak daleko ještě důležitější než ten absolutní příjem, protože ty ho můžeš splnit. Ale často se právě děje to, že lidi začnou snídaní, dají si ovesní vločky, banán, jogurt, ořechy. Jo, na oběd mají teda salát, polívku. A to furt mluvíme o lidech, kteří se snaží jíst zdravě, typicky jako ženy. Já, který si to trošku hlídají líp jako tu konstituci, než vystresovaný manažer, který ho to jídlo jenom zdržuje. A večer se to potom snaží dohnat a dojíst. Takže oni splní tu denní bilanci, ale absolutně špatně mají tu bílkovinu časovanou a v podstatě dvě jídla ze třech mají špatně, koncepčně. Jo, pokud teda mám mít 1,5 gramu bílkovin na kilo, tak ty se budeš zároveň s tím člověkem na stejný váze jako tu o té gramáži bavit o tom rozložení v průběhu dne. Tak a k tomuhle slouží úplně jednoduchý propočet a počítá se vlastně optimální příjem bílkoviny na to konkrétní jídlo, na ten chod. A podobně jako to máš, jsme říkali 1,2 až 3 gramy bílkoviny na kilo, ten absolutní příjem za den, tak podobně se dá počítat i na jídlo a tam, když si to vyzkoušíš, tak zjistíš, že opravdu třeba z týdne, kdy máš, pokud by se jedl 3x denně, tak je to 21 jídlo za týden a uděláš si takový ten recall, takový ten záznam týdenní a pak to těm klientům analyzuju, tak já zjistím, že z těch 21 jídel měli třeba 15 špatně. Jenom jako co týče no, jenom a to vůbec nehodnotíme vitamíny, minerály, vlákninu, jenom takhle obyčejnou základní věc, bez který už je to koncepčně naprosto špatně v našich podmínkách. A tam se to počítá tak, že se dá spočítat, to je podle velké metaanalýzy a ten příjem byl vlastně na to jídlo 0,25 až 0,4 gramu na kilogram. Tvý tělesný hmotnosti. A ty, když máš 100 kilo, tak to znamená, že bys měl mít v tom jídle 25 až 40 gramů bílkoviny v tom jednom jídle, na snídaní, na oběd, na večer. Okay. Jako takový minimum. No, takže to je ještě jako další parametr, který bys měl zvážit. A samozřejmě 100 kilo jako nemá téměř nikdo, kromě nějakých silových atletů a těch anomálí. Takže běžně se bavíme u žen 50, 60 kilo, u mužů 70, 80, 90 možná kilo. A ty zjistíš, že když to úplně zjednoduším, tak vlastně pro ty ženy je to 20 až 30 gramů bílkovin na jídlo, pro muže 30, 40 gramů bílkovin na jídlo. Jo, a pak když si to přepočítáš do těch absolutních čísel, tak bude vycházet zhruba jako když na to absolutní číslo. Já si říkám, restaurace, jak přinesou ty dvě stejné jídla a teďka ten chlap se musí něčím jako dojít, že vždycky si říkám, a většina lidí, že jde na oběd, co pracuje někde do restaurace, tak tam se to dost často rozhodí. Ještě u té snídaně si to třeba jednoduše pohlídají a večer to už mám hlad. Tak. Jako zkuste si to, kdo se tím nikdy nezabýval a říkal si, tak já budu jíst ovoce, zeleninu a prostě lokální potraviny a zdraví potraviny, tak to jako úplně nefunguje. No. To opravdu funguje jenom jako pro národy nebo nějaký etnika nebo nějaký society, které jsou opravdu v souladu s přirozeným způsobem života a tam to funguje trošičku jinak. Ale pořád platí, že tam nějaký mantinely jsou, ale je to prostě posunutý. Možná bych začal tou kategorií, ty lidi, anebo co se bude dít, když se těma bílkovinama předávkuju, protože ta kategorie lidí, tak jednoho nebo dva kamarády, o kterých to vím, který prostě si jdou třikrát týdně nějak jako zacvičit. Není to rozhodně žádný spírání nebo nic podobného. A jí přes 2 gramy bílkovin na kilo a fakt je vidět prostě, jak rok od roku se zhoršují, ale někde si přečetli v 15. Co se vlastně děje, když těch bílkovin budu mít moc? Jasně, no tak je to pro tělo. Dokážu mi něco zkazit, nebo? No to je jasný, jako se vším, jako všechno, co už je nadmíru, co ten organismus potřebuje, tak s tím něco musí udělat. A s tou, v případě té bílkoviny poměrně jako složitý operace musí udělat.
že to je vlastně jako to je jediná makroživina, která teda obsahuje dusík a tělo se toho pak musí jako složitě zbavovat, pokud ho nemá kam jako zabudovat do kosterního svalu, použít to na vystavení enzymů, imunoglobulinu a podobně. To znamená, možná když začnu obráceně, pokud těch bílkovin máš nedostatek, tak vlastně trpí imunita, protože jsou součástí vlastně imunoglobinu a imunokomponentních buněk, naprosto nezbytnou, bez toho to nejde postavit, protože ani sacharidy, ani tuky ten dusík neobsahují. No, to je uhlík, vodík, kyslík a to prostě nefunguje takhle, jako ta chemie, to neobejdeš. Takže ty potřebuješ ty bílkoviny, jak jsem řekl, obsahují každá živá buňka na téhle planetě, potřebuje tu bílkovinu. A nastavení té optimální hodnoty, to už je jako téma na širokou diskuzi. A opravdu tam musel být konkrétní příklad, protože i když řekneš, že cvičej a mají 2 gramy bílkovin, tak ono to třeba jako nemusí být moc. Záleží, jako, jakou mají vlastně tu celkovou proteinu energetickou bilanci, jaký mají dietní systém. Mm-hmm. Takže dokážu si představit, že to nemusí být moc, ale dokážou trénovat tak intenzivně, aby ty 2 gramy jako využili. Je to pravidelný trénink, jo? Je to vlastně vytrvalostní trénink, nebo silový vytrvalostní, nebo čistě silový, takže to všechno do toho zasahuje. Mm-hmm. Strašně zajímavý teda, protože když se bavíš o někom, že má špatnou imunitu, často nemocný a tak dále, tak vlastně nikoho vůbec nenapadne se zamyslet nad bílkovinama, furt bude jenom řešit vitamíny a tak dále. My to máme takový kecací díl, jo? Není moc připravený, takže takový freestyle. Ale kdybychom chtěli, tak opravdu se dá připravit, jako že se zaměříš na konkrétní populační skupinu s konkrétníma, řekněme, dietetickýma požadavkama. A tam se to dá vysvětlit, protože takhle jako hodně přebíháme. Teď skáčeme. Freestyle přepneme teda možná do přednášky, tak snad to nebude lidi nudit, ale pojďme teda nějaký ty modelový příklady. Já to zkusím nějak strukturovaně, aby jsme se vždycky posunuli. Já zkusím rozdělit teda sportující, nesportující populaci. Půjdeme teď od těhotných a podobně. Možná ještě... A ještě vždycky sportující populace, tak ty si myslíš, že to je trénink 6x denně v 2,5, tak ještě tam budou nějaký možná... Rozdělíme na výkonnostní a podobně. Začneme. První, co velký nepochopení je, že těhotný kojící potřebují nějak jako dramaticky navýšit příjem energie a teda i konkrétně bílkovin. Pokud ta žena do toho těhotenství vstupuje v dobrým nutričním stavu, tak to průměrné navýšení příjmu bílkoviny je zhruba 15 gramů. U těhotných, u kojících malinko víc, třeba 20 gramů a úplně to stačí. Jo? Realita je taková, že většinou... ženy jsou jako typicky podvyživený, jedí spíš míň, jo, anebo můžou jíst jako energeticky dostatečně, ale bilančně hodně nešťastně, takže jim ta bílkovina chybí dost často. Takže proto se potom jako příjem bílkovin v těhotenství a při kojení jako navyšuje. A tohle máme jako jednu vyřešenou skupinu. A taky častý mýtus, že fakt potom... Takže jako takový to, že potřebují prostě pětkrát tolik než jedli, tak... Tak to vychází z toho, že předtím to nebylo optimální. Tak, že prostě fakt byli zvyklí přijímat jako úplný minimum. Ty jsi zklamal? Ne. Spíš je to jako potom na zamyšlenou, aby se nad tím dokázali jako ženy zamyslet v širším kontextu. No. A potom, když rozdělíme sportující populaci na vytrvalostní a silový sporty, tak ty vytrvalostní se dřív říkali, to sám víš jako cyklista, vlastně výkonnostní bývalý, že nepotřebujete tolik bílkovin, že ti stačí 1,2 gramu a že to je složitá molekula, že to zatěžuje trávení a zpomaluje regeneraci a podobně. A jak ukazuje se, že naopak v tom výkonnostním vytrvalostním sportu už to poškození té svalové tkáně metabolicky je natolik významný, že vlastně ten příjem bílkovin, pokud ten trénink je opravdu intenzivní a objemový, vytrvalostně, tak vlastně se blíží jako k těm silovým sportům. Normálně až na 2,5 gramu na kilogram. A co ten argument, že vlastně před tím výkonem, dejme tomu, když to je závod, tak vlastně ty bílkoviny jsou hůř stravitelný? No, pomalej a no, tím jasný. Pádem mě chápu. To ovlivní v tom tréninku a já vlastně, nebo to častý, co vlastně vám řeknou, nebo co se člověk dočte, že vlastně na ten vytrvalostní i třeba intenzivní vytrvalostní ty bílkoviny vlastně nepotřebují, nebo na závod. Jak to je? Není to pravda. Vem si, že ty, pokud odejdeš prostě etapový závod, tak to je takovej propad jako v té optimální vnitřní rovnováze složení těla,
že ty bílkoviny budeš potřebovat ve zvýšeným množství. Mm-hmm. Jo, a tam, proto se bavíme... No, a mezi těma vytrvalostmi je takový to dogma, že vlastně jako potom večer, jo, mm-hmm. ale předtím ráno je nepotřebuju a vlastně ne, to všichni snídají jako 300 gramů bílý rejže s třema kouskama ovoce. No, zajímalo by mě, kdyby se udělala nějaká metaanalýza nebo nějaký opravdu široký vzorek těch jezdců jednotlivých stájí. Věřím tomu, že ty přístupy už se budou lišit. Jo. Že to nebude jako jednotný dogma, jako to bylo kdysi. A že těch dietních přístupů už může být víc. A hodně záleží na samozřejmě genetice toho sportovce, na části té sezóny budou v přípravném období, by ta dieta mohla vypadat úplně jinak. Ale je to tak, že ta bílkovina, pokud si tam dáš nějaký sýry, nějaký maso červený, těžký, hovězí, vepřový, zvěřinu, tak to prostě tu energii sebere na to trávení. Jo? Takže to není určitě jako ideální strategie před výkonem. A tam si budeš ti dát právě nějakou lehkou bílkovinu, ale pomůže ti, aby tam byla pro udržení onkotického tlaku a určitě jako prospěšný. Co se týče teda timingu a gramáže, to jsme si řekli, jsou dva takový zásadní parametry, tak u toho vytrvalostního sportovce, jak to tam bude? Samozřejmě nedá se to takhle paušalizovat, protože někdo, kdo si jde na 3/4 hodiny zaběhat ve druhý, třetí zóně, tak na tom bude úplně jinak, právě. Než někdo, kdo jako 4 hodiny hodně jede na běžkách. Hodně se to právě odvíjí od dosažení té výkonnostní úrovně. Pokud nás poslouchá někdo, kdo vytrvalostní sporty dělá pro zdraví, pro zábavu a fakt se pohybuje spíš v těch regeneračních zónách, druhá zóna, občas skočí do třetí a úplně vlastně minimálně tam má opravdu tu anaerobní glykolýzu, tak to nemusí nějak dramatizovat a v podstatě ta bílkovina tam bude mít ten ochranný význam pro imunitu, pro udržení onkotického tlaku, pro zajištění nějaký enzymatické kapacity, samozřejmě pro ochranu kosterního svalu, protože i ten kosterní sval v té zátěži pořád nějak pracuje, i když jako v nízké intenzitě, tak je zatěžovaný. A i když ho nepoškodíš takovým způsobem, že by tam jako došlo k nějaký razantnímu navýšení poptávky po té bílkovině, tak pořád tam bude zvýšená oproti gaučákovi. Mm-hmm. Ale tam bychom se bavili, že mu bude stačit, a teď zase berte to jenom mantinely, 1,4 až 2 gramy bílkoviny na kilogram jeho tělesní hmotnosti. To je rozptyl, který si dokážu představit, že bude optimální za určitých okolností. A teď asi bude v těch nižších nebo v těch vyšších, tak to už zase ovlivňuje celá řada faktorů, jako životní styl, samozřejmě genetické dispozice, jo, a další prostě zevní faktory. Ale průměrně teda řekněme 1,6. A pak samozřejmě žena, muž se maličko liší, protože žena přirozeně nemá takovou hormonální výbavu na to, aby měla, má víc tuku, méně kosterního svalstva obecně, ale zase ví, že prostě potká ženy, které jsou jako s nízkým procentem podkožního tuku, s vysokým procentem svalové hmoty, takže bych to dneska už jako úplně neházal do jednoho pytle a záleží na to, na skladbě toho těla. A k této populační skupině, nebo takhle žijící populační skupině, tak ten nutriční timing, protože to, co já bych, nebo jsem se dřív jako dočet někde v týnejdžerovském věku, vlastně já potřebuju, že doplnit ten glykogen a ideálně před závodem carboloading a tak dále, a vlastně ty bílkoviny se nikdo nikdy nezmíní a jenom vlastně pořád čte, že se nima obtěžuješ, čili potom večer, anebo když jedeš hodně dlouhý vytrvalostní trénink, takže jako ráno na sníně si můžeš dát i 2 vajíčka. Jo, souhlas. Jo, jako tam já bych tu bílkovinu dal před ten výkon, pak potřebuješ jenom dostatek času na to, aby jsi to v klidu strávil, takže nemůžeš do té zátěže skočit za hodinu, když si dáš 4 vejce na snídani. Mm-hmm. A jinak to není špatná strategie a je pochopitelně, že pak když už jsi v tom výkonu, tak tam nemůžeš jako pojídat tuky a bílkoviny, respektive můžeš, ale mají úplně jiný parametry. To znamená, tuky budou s střednědlovým uhlíkovým řetězcem, prostě budou nějak specificky upravený, frakcionovaný tuky. Ta bílkovina bude zase spíš v podobě nějakých parciálních hydrolyzátů nebo aminokyselin. Prostě bude to tam mít funkci. Možná konkrétně k jídlu? K jídlu toho právě jako moc nemyslíš a dokážeš si představit, že ten profík to tam opravdu nemá kam dát, protože je prostě kontinuálně ve vyšší intenzitě té zátěže, nebo ne kontinuálně. Jasně, šáhne si tam čas. Teď to budu spíš jako trénink nebo... A i ten hobík si tam šáhne, naopak vlastně ten profík může udržet vlastně přesný vaty, co má a věřím tomu, že na oběd si může zajít jako na lehký dietní kuřecí maso
který nebude na přepáleném tuku a může zase za hodinu jít, jako dokážu představit trénovaný sportovec do zátěže. Jo, ale ten hobík vlastně tím, jak nemá takovou výkonnostní úroveň, nerozumí vlastně těm zónám, neumí se nastavit tyto výšty sám dobře, tak pro něj to vlastně bude mnohem jako náročnější výkon, že tam ta křivka bude kolísat, tak on pak, když se ještě sedne jako na to pivo a na ten řízek, tak to je jako úplná likvidace. Takže tam bych řekl, jako když pro vás to kolo je sezónní a nemáte vlastně natrénováno jako Michal, který těží z historie, tak fakt se jako vyplatí potom už v té zátěži, když teda vyjedete celodenní výlet, tak na ten oběd opravdu vzít něco lehčího, nějaký risotto, kde té bílkoviny bude úplně jen tak lehce, jako aby to chutnalo, aby to mělo nějakou sytící hodnotu. Spíš to vidím, že vlastně potom se staví jenom na sladký. No, to je jako otázka, no, ale to už je tak specifický, to je tak extrémní situace, že bychom tady mohli vymýšlet konkrétní recepty. Takže vlastně, co se týče toho jídla, dejme tomu ty bílkoviny před tím výkonem lehce ponížím, Spíš já bych je neponižoval, ale dbal bych na tu stravitelnost. To znamená, prim hraje digestibilita a řekl bych, že klidně si je můžu dát doplnej, protože věřím tomu, že ten výkon pak bude pro tebe příjemnější, protože ta postprandiální glykemická křivka pod takovýmhle jídle bude prostě plochá. Vydržíš jako pocitově díl. Když si tam dáš něco jako teplně zpracovaný škroby, doplněný ovocem, takže prostě cukr s cukrem, jednoduše řečeno, tak jako... Za půl hodiny, za hodinu už. Máš hladák asi velice rychle, pocitově i. Jo. No a potom nahecuju se a chci uběhnout půl maraton. Teď vlastně nevím, dlouho bych to běžel, dejme tomu hodinu a půl, nevím. A to možná pomalejc. No a co bude to teda pomalejc. To ideální jídlo před tím, kdyby start bude jednu hodinu, tak co bude vlastně to ideální jídlo? Budou tam nějaký bílkoviny, nebo? Jo, dal bych je tam. A ty z toho děláš úplně sportovní díl? Jo, stejně sofistikovaně potom to bude snažit rozpět. Ptal se tě Filip, je mi to jasný. Ne, určitě bych tam prostě dal lehce stravitelnou bílkovinu. Pokud toleruješ mléčný bílkoviny, tak tvaroh bude jako pomalejší, je lehce stravitelný. A v kombinaci s nějakou sacharidovou přílohou, kombinace třeba hnědá rýže s vločkama, jeho vychlazená rýže s těma vychlazenýma vločkama, tak se ti na tom poběží velice dobře. Mm-hmm. Je to vlastně jako rychle stravitelný, nedělá to trávící potíže, jako když tam dáš nějaký tučný sýr, maso, nebo jo, bude to určitě náročnější, potřebuješ pak větší odstup do toho startu, po tomhle tom do té zátěže můžeš jít rychle, a bude to fungovat dobře. Ale samostatnou bílou rýži, ty bys nedal. To bych nedělal. Zajímavý. A to se bavíme... Pro spoustu. A to jako neřešíme tady specializovanou dietu pro vytrvalce, protože tam se s tím dají dělat opravdu jako zajímavý manipulace. Jo, třeba někdy uděláme specializovaný díl. První kategorie sportovců asi vyřešená. Druhá kategorie sportovců, kde možná to téma bude bližší, a to jsou ty silový sporty. Tam to je jak? Protože... Tam je to tak, že zase bychom se mohli bavit o tom, jak vlastně většina lidí umí trénovat. Tvaroh před spaním, super řešení. To je hodně zastaralý řešení. Před spaním nic, to už jsme taky mockrát říkali, že se vyplatí, když opustím tu soutěžní kulturistiku na zakázaných látkách, kde to taky funguje trošku jinak, a budeme se věnovat běžné populaci, byť třeba i výkonnostně trénující, tak bych pořád udržel to pravidlo toho večerního hladšení. Aspoň těch 12 hodin bez problémů budeš maximalizovat klidně i svalovou proteosyntézu nebo růst svalové hmoty klidně i při 13-14 hodinovém okně hladšení. To znamená, dojíš v 7 a nezačnu hned jíst v 7, ale klidně až v 9. Protože mi to tak vychází. A není vůbec problém s tím, i když chceš dosahovat opravdu jako maximálních svalových přírostků, naturálně. Mm-hmm. A co se týče teda tam těch gramážů, jak se to bude, mám stejně aktivního člověka, čtyřikrát týdně dělám nějaký sport, který mě baví v tom případě, je to třeba prostě... Nebo... Zase základní dělení může žena. Žena obecně bude tolerovat i nižší příjem té bílkoviny a bude z toho vlastně profitovat. Ten muž obecně bude potřeba malinko vyšší. A druhá věc je pak samozřejmě váhová kategorie. Pokud je to a zase dosažená výkonnostní úroveň, pokud trénuješ dlouho, několik dekád,
tak to tělo je adaptované na vyšší příjem bílkovin, má vyšší schopnost trávící kapacitu ty bílkoviny zpracovávat a dokáže jich přijímat víc efektivně. Pokud jsi jako nikdy necvičil a teď si začal, jo, napadlo tě to teď v 15, tak nemá smysl jíst 3 gramy bílkovin na kilo. Mm-hmm. Jako nemáš na to vůbec tu dosaženou výkonnost. Jak... Takže vlastně v ideálním případě u těch silových já bych těch bílkovin chtěl ujíst spíš víc, než mím, ale musím mít na to postupně, vybudovanou... adaptační čas. Mm-hmm. Jak z hlediska dosažení té tréninkové úrovně výkonnosti, to znamená, že už umíš dosáhnout takového přetížení, že vlastně potom ta poptávka po bílkovině je vyšší. Jo? A samozřejmě se očekává, že potom máš i vyšší procentuální zastoupení té aktivní hmoty toho kosterního svalu. Mm. Že když někdo začíná, tak obecně prostě nebude mít 70% svalu. Já teď jsem plácnul číslo, neberte mě za slovo. A začíná teprve budovat, takže mu stačí to nastavit v nějakých rozumných mantinelech, hlavně aby se nedostával pod to optimální číslo. Jasně, takže přepočet na kilo tím to zjednodušujeme. No. Spíš by tě ideálně zajímalo, kolik on má svalu, protože pokud tam má pod tím nebo má 15-20% pokožního tuku, tak to číslo bude vlastně nižší. Tak, jo, takže pokud začíná, je hodně konstitučně jako subtilní, nebo naopak třeba má nadváhu, až obezitu, tak rozhodně nemusí do těch nejvyšších, ne že nemusí, ale to nežádoucí, jít do těch nejvyšších gramáží bílkoviny. Můžu se teda zeptat, vždycky řekneš nějakou tu gramáž na kilo, tam počítáš teda, že to je člověk s jak velkým procentem tuku? Když chce jít do toho maximum. Ne, obecně vlastně beru to, že vlastně mi třeba poradíš, nebo poradíš obecně, pohybuje se to 1,4 až 1,8 gramů na kilo, mm-hmm. ale počítáš teda, že to nebude člověk obezní, ani to nebude člověk s nadváhou, počítá, že má třeba 8 až 12% tuku, nebo? 8 až 15, bez problémů. Jo, jako nějak, v podstatě ten, prostě 20. Ta nadváha začíná na body mass indexu 25 a on, pokud jako opustíme zase ty anomálie genetický a podobně, tak ono to tak jako zhruba vychází. Jo? Mm-hmm. Ono, když se podíváš na světový atlety, tak tam nikdo nemá jako body mass index nadváhy. Teď jo, zase nemluvíme o kulturistice, o strongmanech, ale o basketbalista, fotbalista. Pro mě jako ono to tak trošku jako... Jo, ten body mass index podhodnocuje obecně děti a pak samozřejmě ty extrémně osvalený sportovci, ale to se týká jenom některých disciplín, koulaři, jo, kulturisti, jasně, strongmani. Chápu. Dobře, tak jo, co se týče teda těch... silových sportů, možná tam bude velká otázka na proteinový koktejly po tréninku, před tréninkem, ještě teda zpátky k té gramáže, nevím, jestli jsme to řekli, když tak se omlouvám, jestli to budeme opakovat, co se týče té gramáže, tak oproti těm vytrvalostním, tam budu podobně teoreticky záležený. Tam se to mírně právě zvyšuje, protože když jsme řekli, že průměr u těch vytrvalců je 1,6 gramů a rozptyl je teda, dejme tomu, 1,4 až 2,5 gramů, vyšší čísla jsou pro ty vyšší nebo sportovce na vyšší výkonnostní úrovni, který mají už vyšší objem a intenzitu toho tréninku, nižší pro ty, co začínají hobíky a podobně, tak u těch silových sportů se jde řádově o jeden bod vejš, takže vlastně zase točíme se kolem 2 gramů bílkovin a optimum bude 1,8 až 3 gramy. Takže když budeš na 2 gramech jako muž, nic s tím nepokazíš a pokud si potom budeš monitorovat ten jídelníček, tak ono se to bude i příjemně konzumovat, protože ta skladba talíře bude vyvážená. Mm-hmm. Jako není to úplně předimenzovaný, že by ses musel prolivat proteinovým koktejlem, tak vlastně zněl ten dotaz pro průměrného sportovce muže, kdy bude mít 70, 80, 90 kilo, tak v podstatě ten proteinový koktejl má významnou roli kolem toho tréninkového okna. Mm-hmm. To znamená před nebo po zátěži, tam je to jako určitě efektivní a dá se to doporučit, ale neznamená to, že musím pít koktejl po probuzení ráno nebo večer před spaním, abych jako nespálil svalový vápno. To je spíš pro ty, který už ti řeší nějaký specifický výkon a dělají to třeba na výkonnostní úrovni, ale pro... Řekl bych, že i tak to bude nepochopený téma. No. Mm-hmm. Řekl bych, že pro nikoho téměř, pokud fakt opustíme kulturistiku. Myslím teďka obecně užívat jako proteiňáky
tak, že vlastně tam to bude specificky, pokud ten sport dělám jako výkonnostně, potřebuji si nějak jako pomoct, ale pokud teď řešíme zdravýho člověka, který si chce 4x týdně zacvičit, tak se bez toho asi v klidu vejde. A taky bych to nechtěl, aby takhle ta zpráva zněla, jako že to je něco, jako co nepotřebuje, toť otázka, protože si myslím, že ti to fakt může ten život ulehčit a pomoct dost významně. Zase bavíme se o tom, jakou máš genetiku, jakou máš genetiku. Pokud jsi nedostal ty ideální karty, tak ten protein ti opravdu jako pomůže se z toho tréninku rychleji zotavit, rychleji zregenerovat. Jo, pak spousta i logistických problémů, víš to sám, že než se dostaneš ke kvalitnímu jídlu, tak jako ten protein tam může, si dokážu představit. A na prvním místě asi vyřešit tu stravu správnou, tu gramáž a timing v té stravě. A pak... Přesně tak, na tom se shodujeme jako všichni. Že často mi přijde, nebo v 15 jsem to měl stejně, že první šáhneš po tom proteinu, až pak se třeba zamyslíš to... za pár deset let. My jsme to jinak asi jako nemohli vymyslet, protože si čerpal informace z časopisů a rady kamarádů. Je jako fascinující, že se s tím setkávám dneska v dnešní době, kdy není problém si ten obsah kvalitní najít, jak to máš dělat, jak je to ideální, a přesto prostě se opakují ty chyby jako v té naší generaci. Prolevání koktejlem na spaní, pak vlastně tě to nutí večer, naruší to regeneraci, játra ledviny musí pracovat, jdeš čůrat, prostě zhoršená resyntéza bílkovin, glykogenů, všechno, horší úroveň regenerace obecně, nic si tím jako nezískal. Tyhle ty trendy s námi asi budou dost dlouho. To bude asi pořád. Probrali jsme, doufáme teda, že asi většinu posluchačů, ta aktivní populace, no a teďka někdo prostě k tomu pohybu nemá vztah, nechce z jakýkoliv jako důvodu. Jak to bude teda tam? Protože když bude parta kamarádů spolu na oběd, na večeři, tak vlastně budou mít dost podobný jídlo i dost... Jasně, když půjdu někam. Je to tak, že častý argument, a zvlášť toho ze strany žen, je, že vlastně oni necvičejí, nebudujou svaly, tak je ta bílkovina až tak jako nemusí trápit. Je to, je to velký nepochopení toho tématu, protože ta bílkovina pořád tam hraje ústřední roli a pořád platí to, že by tam mělo být těch 0,25 až 0,4 gramů na kilogram tvý tělesní hmotnosti na porci toho jídla. Jasně. Jo, pořád to platí. A dostaneš se potom v té celkové bilanci na takový ty optimální hodnoty, když si to spočítáš. Budeš mít 50 kg ženu a vezmeme teda, že by byla 0,3-0,4 gramu na kilogram její váhy na to jídlo, tak je to 20 gramů proteinu v tom jídle. Tak nějak, tak plus minus, jo. A vem si, že to jsou 3 jídla denně, jo, má 50 kilo, tak je to 20 gramů bílkovin na snídani, na oběd, na večeři seš na 60 gramech. A seš teda 1,1 jako na kilogram, víš, jako pořád seš jako nízko. Je to teda, znamená to, že by měla jíst teda 6 jídel denně, aby se dostala jako, ne. Ale jako, ty když tomu nedáš pozornost, znova opakuju, v našich podmínkách, tak máš jako velký problém a ty ženy to dohání v tom, že předčasně, zbytečně předčasně ztrácejí vlastně aktivní tělesnou hmotu a kosterní svaly. Ztrácejí ten onkotický tlak, který vlastně udržuje, ten albumin udržuje vlastně tu tekutinu vlastně v kapilárách. Když ji tam neudržíš, máš nízký příjem bílkovin, dochází vlastně k edémům, k otokům, takže jim odtejkají dolní končetiny. Jo. Jenom bílkovina, nic víc. Často to vidíš v létě, kdy ten člověk ještě jako trpí nechutenstvím obecně. Lidi v létě jako v těch extrémních teplotách nemají potřebu tak jíst. A pak, Jakube, já mám otoky, co mám dělat? Chybí mi nějaký elektrolyty? Ne, možná začneme od té bílkoviny, není splněná. Takže je to jako častý jev. Druhá věc je, že pokud ty vynecháš tu bílkovinu, a mohli bychom se bavit, jak vypadá potom ten typický profil tady těch, jak já říkám, podvyživených, zanedbaných žen. Byť modelkovskýho typu klidně, jakože nemají nadváhu, nebo že by trpěli jako nesprávnou distribucí podkožního tuku, ale opravdu ztrácejí kosterní sval. A všechno je to dožené. To jsou ty povislí tricepsy, to je ztráta síly, takže ty ženy potom nejsou schopný splnit ani základní silové testy, který mají extrémní vědeckou evidenci podporu ve vztahu k dlouhověkosti. Ve vztahu k tomu, že když ta žena otěhotní, tak jak vlastně absolvuje to těhotenství. Můžeš to víc
popsat tu dlouhou věkost, no, jakou mám sílu, protože nám na první pohled si říkám, ale kardiovaskulární zdraví musím mít řešeno, aby mě to někdy nestrpilo. Ne, největší vlastně evidence, jakový marker je síla a konkrétně se to řeší vlastně obor ergoterapie, která se zabývá, řekněme, kondicí horních končetin obecně, a tak se měří síla stisku ruky a na to jsou přesné tabulky podle věkových kategorií, levá, pravá ruka, ženy, muži, a ty vlastně můžeš udělat test, kde se třikrát po sobě absolvuje s dvouminutou pauzou vlastně měření síly stisku. A divil by ses, když jsem ten pokus na několika prezentacích, když jsem měl semináře na téma bílkoviny a aminokyseliny, tak kolik lidí vlastně ve zdravém produktivním věku má horší hodnoty než seniorní populace třeba 20 let zpátky. Jo, takže zdravá žena v produktivním věku 30, 40 let a má hodnotu jako dlouhodobě ležící pacient. Jasně. Na LDNC nebo na spinální jednotce. A jako je to fakt jako velký problém a je to primárně, ne kvůli tomu, že by tam byla nějaká podvýživa energetická, ale opravdu proteinová malnutrice, nedostatek bílkovin ve stravě. Čili to pak má ty konkrétní vlastně dopady, jaký to na mě bude mít? Postupně vlastně to tělo chřadne, ztrácí sílu, svaly, to je jasný, ale potom... A ztrácíš vlastně i schopnost toho těla vyrovnávat se s běžným s běžnou zátěží toho zemního prostředí, protože ten kosterní sval tě chrání i z hlediska imunitního. Jo? A nemluvíme tady o extrémních situacích, že zůstaneš ležet 14 dní na lůžku, protože tam každý den čerpáš z toho kosterního svalu a opravdu ti to dokáže zachránit život. Ale mluvíme i o tom, jak říkám, že potom má malý démony, narodí se jí dítě a první 4 roky je prostě jako v totálním zápřahu, vyžaduje to v podstatě, to víš sám, jako neustálou pozornost a ona už nemá pak tolik čas jako na sebe obvykle. Takže to, co nestihla předtím, tak velice obtížně se jako vrací tady v tom období do života. A opravdu to vidím v praxi často, že potom ty maminky na sebe nemají čas a to, co nestihly vybudovat z hlediska síly a návyků, stravovacích návyků, tak potom se děje velice obtížně. A nepředávají to i těm dětem. Ono potom, teď teda malinka zavřela odbočí od bílkovin, ale souvisí to s tím ta síla nebo svalová hmota, tak vlastně, že v tom mladém věku vybudovat je poměrně snadný, když to v tom starším. No, už je to těžký. Proč to tak je? No obecně entropie. Rozhodnu se v 35 a stárnutí, jo. Začít konečně. No máš tam trošku horší výchozí podmínky z hlediska ladění nějakého hormonálního profilu, takže ty androgeny a anabolické hormony, řekněme, tak už přirozeně produkce testosteronu a těch androgenů klesá. Takže po té 40, jako když chce někdo začít, tak to má opravdu těžký tu pozici. Proto já říkám, že pokud to někdo neví, nevěnuje to pozornost, nemá na to čas, tak my se tady nebavíme o tom, že musíš každý den cvičit hodinu v posilovně. My se bavíme o tom, že je potřeba do toho života propašovat zpátky nějakou zdravou úroveň budování síly. A to se bavíme o tom, jak jsme tady říkali příklad ředitele banky, který fakt nemá čas na nic, mají děti a řídí jako takovouhle společnost, tak ten to dělal tak, že prostě opravdu si odskočil na workoutové hřiště kdykoliv mohl. Cestou domů. A opravdu si to plánoval. To je jasný, že vždycky můžeš do práce dojet rovnou z bytu autema nebo hromadnou dopravu. A on si to naplánoval tak, že se staví a v tom obleku, aniž by se převlík, tak si prostě udělal 5 sérií. To se nespotíš. To nevyžaduje žádnou přípravu. Uh-huh. To si jen tak odschyboval něco, pokračoval dál, měl neskutečné výsledky a je to důkaz toho, že to jenom nevěděl do té doby. Neměl na to čas a musel se rozhodnout a vědomě se tam naplánovat. A ty jeho parametry jako antropometrický ukazatel podkožního toku, aktivní svalová hmota, i biochemický marker, cukr, krevní cukr, lipidový profil, to všechno se zlepšilo. A nepotřeboval k tomu jako žádný systematický trénink, tak jak si představujeme my, že třikrát týdně jdu na hodinu a půl do fitka. To není to poselství, je to samozřejmě komfortní, ale dá se to udělat jakkoliv. To samé se týká žen. Mm-hmm.
Takže dejme tomu, mám správně vyřešený kosterní svalstvo. Je to vlastně jedna z těch jako jednoduchých rad, mě to připomíná. Někdo má deprese, špatný nálady a to tak mu poradíš, ale tak hodinu a půl denně nebo hodinu denně se hejbej, sportuj. Zároveň buď daleko víc venku v přírodě a ono... To je právě to, že ty, když nejseš na té úrovni, tak jako nezačneš zítra hodinu denně sportovat. Proto je fakt dobrý si ty cíle nastavit tak, aby se dokázal plnit. Proto základ je vzít si ty tenisky a jít ráno, ani nemusíš běžet, ale fakt jít ven. Na světlo, na čerstvý vzduch a udělat tak na choď kilometr. A ono, když se pak podíváš večer na mobil, kolik si nachodil, tak máš tam plus kilometr. To je jako, a ten návyk ti zůstane. A stejně tak to vlastně s tím kosterním svalem, že vlastně to je takový ten, může být jednoduchý hack, jak já nevím, předejít cukrovce a všem dalším civilizačním. Samozřejmě prostě to je tam přímá, souvisí to s tím. Souvisí to přímo s tím, protože čím víc toho kosterního nebo ty aktivní hmoty máš, tak tím víc získáváš prostoru na to, kam uklízet cukr, kde pálit tuk. Jo? Je to prostě hmota, která metabolicky je velice chytře aktivní. Nevím, jestli nás bude někdo příště poslouchat, protože my jsme začali bílkovinama, jako který si dal super sír a trošku by dobře chutnal a zase jsme skončili to, že musíš něco dělat. Možná je to takový jenom prostě uvaha, jenom na zamyšlenou. Zkuste si třeba udělat takový základní test, kdy se v úchopu nad hmatem takhle zavěsíte na hrazdu, jak dlouho dokážete vydržet ve visu. Děti nemá problém. Děti jsou na tom velice dobře, dokážou i na jedné ruce, no. Ale takový zlatý standard jsou 2 minuty. A 2 minut dosahuje dnes málo kdo. Jo. Horolezci jasně, specializovaní sportovci jasně, ale zkuste si to. I ty lidi, co cvičejí, nebo ta necvičící populace vůbec jako extrémní problém. Mm-hmm. A to je jednoduchý diagnostický test. Zajímavé. Je teda hodně specifický, ale ono, i kdyby ses jako, když se nespecializuješ na nic, tak to koreluje, řekněme, s tím svalovým aparátem. To znamená, že jsem nikdy předtím nějak specializovaně necvičil. No. Cvičím obecně. Cvičíš tak, obecně. Tak bych měl lepší výsledky, tak, než kdybych necvičil na ucho. Tak. A čím to je? Obecně prostě klesá síla, no. A je to něco, co má opravdu zásadní dopad na zdraví naší populace. Mm-hmm. A vůbec se tady nebavíme, říkám, o kulturistice, fitness a podobně. Bavíme se o základní zdraví. Ten trend je, že samozřejmě jako obezita narůstá. Teďka kolegyně Renata se vlastně přijela z dovolený a nestačila se divit, aby právě jsem tam nepotkala hubenýho člověka skoro. Takže ten trend je poměrně jasný. Zároveň je ten trend, to, co my vidíme u našich asi rodičů, a nebo když bych dal vedle sebe jednotlivý věkový skupiny, že ty svaly se s věkem ztrácejí. Mm-hmm. Jak to tam bude s těma bílkovinama, co se týče věku? A možná klidně pojďme začít úplně od dětí. Jo. Mně ještě napadla myšlenka, jenom jak se ptal, proč to tak funguje s tím visem, ten test, tak vlastně ty, když máš nadváhu nebo obezitu, tak je problém se udržet 2 minuty. To je fakt těžký, to je, když máš zátěž vestu. A nebo když seš atrofovaný a máš toho kosterního svalstva málo, tak samozřejmě ta síla tam není taková kapacita, takže zase, že je to opravdu jako docela dobrý základní měřítko a berte to jenom jako takový možnost, jak to jednoduše otestovat. A je to docela zábavný, protože je to zábavný z toho důvodu, že jako když po někom budeš chtít říct, ale nadhodíš mi tolik kilo nebo benchuješ, tak někdo nikdy nebenchoval. No. Ale jako vys na hrazdě nebo na tyči si představí každý. Takže... Od 2-3 let. Jo. A k těm kategoriím, tak největší požadavek v přepočtu na kilogram aktivní hmoty pro příjem té bílkovin, tak je samozřejmě u dětí, jako u kojenců, u batule, to je to absolutně největší číslo, ale to se bavíme o té minimální fyziologické potřebě a ta je někde kolem 1,6, 1,8 gramů na kilogram. Mm-hmm. Jo, a když jdeme do toho optima, tak on to koreluje s tím, co jsem říkal, že v podstatě se to týká i tebe, i když bys nesportoval, nic nedělal, tak je docela dobrý tu bílkovinu mít vysoko, protože má právě tu ochranou funkci na svaly, má sytící efekt. Jo, a je to jenom o tom, aby si uměl chytře poskládat z hlediska rozmanitosti a nejedl pro boha 14 porcí masa týdně, protože si myslíš, že bílkovina nikde jinde není. Jo. Pak, když jdeme do těch vyšších věkových kategorií, tak ta fyziologická potřeba klesá,
jak ten organismus už není v tom růstovém sportu, tak jako v kojeneckém batolicím věku, tak ten nárok vlastně na, na ten proteinový obrat není takovej a postupně to klesá, že prostě děti 4 až 5 let, tak to jde maličko níž, jo, pak máš 8 až 10, tak jsi zase třeba v kat, já nevím, 1,4, ale to je ta fyziologická potřeba. A ta optimální pořád bude k těm 2 gramům. Řekněme si, že to dítě má třeba 20-30 kilo, tak jako kdybych tě chtěl držet v tom přepočtu jako nízko, tak, je, tak ti dokonce musím zakázat, už nesmíš to druhý vejce, to už je moc. Yeah. Jo, takže daleko jednodušší je nebát se, pořád se pohybovat v nějakým tom zdravým rozptylu, v těch mantinelech, co jsme si řekli, a ta skladba talíře bude vypadat velice dobře. A nebude se to dítě přejídat sacharidama. Největší problém je dvě základní představy lidí. Že ten protein jako nahradíš tou energií. Takže u dětí typicky, k čemu inklinují, tak je sladká chuť a cukrování. Jo? A pokud ty s tím jako rodič neumíš pracovat, tak se to vždycky zvrhne. A poškodilo to jako hodně lidí, poškodilo to i naší generaci, že prostě maso, ryby, je to špatně dostupný, dlouho to trvá, než to připravíš. Nemůžeš to někde vdechnout jako za běhu, jako steak, musíš kousat, potřebuješ na to čas, jo, a tak dále. Je to vždycky jako nejnákladnější položka toho jídelníčku, takže daleko jednodušší je to ignorovat a nahradíš to. A teď klidně pojďme do zdraví kategorie. Ovoce, cereální kaše, jo, nějaký prostě takovýhle celozrný pečivo. Ono to všechno s medem, s máslem, zní to strašně dobře, ale je to jako metabolické poškozování těch dětí, který za to nemůže. Děti budou přirozeně inklinovat k sladký chuti a jsou jako takže většinou... Takže oni se zapásnou vločkama s mlíkem nebo nějakýma... Jo, jsou, nemají čas, protože furt něco jako tvoří, jo? A ty, když jim nedáš ty mantinely, a to je opravdu i v psychologii popsaný, že by mělo mít svoji postel, svůj nějaký pokojček s místem, kde je jenom jeho a svůj jídelní židli. A měly by tam být i nějaké jako rituály a časy. Pokud tam nejsou, tak ten člověk je do konce života handicapovaný. Už to nikdy nenahradí. Pokud ty tomu dítěti nedáš tyhle ty návyky, skoro až rituály, stereotypy, tak on je velice obtížně bude hledat v dospělém věku, většinou už s nějakým metabolickým poškozením. A je jedno, jestli to bude rozvrat té konstituce, to znamená většinou nějaká nadváha, ale nebo i opačně takový ten kachetismus, marazmus, jakože to jsou takový hodně jako vychrtlí lidi z cukru. Jo. Čím to je, že já jsem dřív dělal úplně všechno špatně, možná teda má nějaký následky, ale i jako většina z nás dělala prostě v tom mladém věku všechno špatně, i do toho strašně sportovat, čili nechápu, jak jsem to mohl zvládat, nebo pětkrát za rok jsem byl nemocnej. Nemáme tu kontrolní skupinu, že bych tě naklonoval a řekl, jak by dopad Michal, kdyby byl vedený jako ideálně. Jo, to je jako moje... A zároveň mě napadá, že to tělo jako strašně sneseš, pak vidíš někdo, kdo v dospělosti jako extrémně chlastá. Říká se, že po 40 vypadáš tak, jak jsi žil a po 50 se vypadáš tak, jak si zasloužíš. A já si myslím, že fakt do těch 30 ten člověk vydrží jako enormní zátěž, skoro až nesmyslnou. Pokud tam pořád ještě nějaký, pokud má dobře rozdaný karty do života, to znamená fakt dobrou genetiku, tak si může dovolit těch chyb jako víc, úplně nesmysl někdy. Ale z tvýho jako odborného pohledu si říkáš, jak je tohle možný, ne? Jo, je to jako něco, nad čím se opravdu zamýšlím a je to fascinující. Ale tohle jsem chtěl jenom k těm dětem, že to je opravdu důležitý. A samozřejmě není to jenom o bílkovinách. Jo? Tohle je díl jako zaměřený na bílkoviny, ale často se tam chybuje. Takže tomu bych dal velkou pozornost u dětí, protože ty si to sami jako racionálně nevyberou, nezohodnotěj. A je velice jednoduchý je dietně poškodit. Já. A získají tam do života vlastně jako špatný pohled na to jídlo, špatný dietní návyky a složitě se to opravuje. I kdyby do toho sportovali a všechno, tak je chrání to mládí a chrání je ten v podstatě ta vysoká metabolická obrátka v tom výkonu, ale v momentě, kdy se to trošku změní a jedna proměna je samozřejmě věk, tak je to přestane chránit ten věk, to mládí. Druhá proměna je, že třeba neudrží takovou výkonnost. Takže typicky holčičky, které jsou třeba i v nějaký moderní gymnastice a podobně, tak oni nestlousnou, jako protože mají tak obrovský výdej. A v momentě, kdy skončí, přejdou do dospělosti, začnou je víc zajímat kluci, práce, co já vím, kariéra, neudržej tam už 4 hodiny sportování,
tak uvidíš tu obrovskou proměnu v té konstituci a mají s tím pak velký problémy. A nefunguje... Pak musím splatit ten dluh a k tomu ještě jedeš přepočíš na úroky. Jo, přesně tak. A nefunguje téměř nic toho, jako potom to je opravdu i pro nás jako odborně náročný téma a nemá to snadné jako řešení. A vyžaduje to potom roky na nápravu. To není jako instantní výsledek, že hele, mě nic není, tyjo, a vypadám skvěle, vlastně nic z toho, co tady ono říká, jsem nedělal, je to skvělý, no tak ono to tak nebude vždycky. Mm-hmm. Jo. Asi teda zejména mentálně potom náročný tohle to zvládnu, když pak někomu najednou to tělo povolí a rozjede se to naplno. Jo, těch příkladů jako v praxi máme fakt jako spoustu. Předtím jsme vlastně zmínili, nebo jsme se primárně bavili o nějaký dospělý populaci, dejme tomu, až, já teď nevím, ten horní limit, ale potom, jak je to u těch starších lidí, už nejsem teda tak aktivní, asi teda nikdo z našich babiček, dědečků, jako do posilu na hrazdy nechodí. Mají výhodu ty, co asi, já nevím, sekají dříví a prostě mají tu fyzickou práci, tu přirozenou, tak jak to bylo vždycky. Tam je těch kritérií pro to, jak zůstat dlouhověký zdravý, několik. Jo. Ale co se týče ale když zůstaneme u těch bílkovin, tak opět. Obecně ta kapacita trávícího traktu s věkem klesá, trošku se zhoršují některé parametry využitelnosti vitamínu B, třeba jo, využitelnost konverze vitamínu D, to všechno klesá. Ale když půjdeme k těm bílkovinám, tak obecně, zvláště třeba od věku 70 a dál, se často objevují nějaké poruchy, dysfágie, poruchy polikání, jo, nezdravý chrup, takže ten člověk neují vlastně tu pevnou stravu. Když si představíš luštěniny, když si představíš nadýmání, když si představíš maso, těžko se to kouše, když si představíš, nevím, vajíčka, hodně tuku, hodně bílkovin, a všude je nějaký problém, mléčné výrobky, laktózová intolerance. Už s tím věkem je to poměrně jako častý, fyziologický v podstatě se to objevuje. A zase je to jenom o tom, co ten člověk dělal v těch předchozích dekádách. Pokud udrží tu aktivní hmotu, chrání dostatečným příjmem bílkovin, je adaptovaný na dostatečný příjem bílkovin, to znamená vlastně má na tuto trávící kapacitu, tak potom ta jeho druhá polovina života je v celku bez problémů, nemusí být na nepotřebuje tolik léků, jo, dokáže být aktivní i ve vysokém věku, nemá žádný problémy zásadní s pohybovým aparátem, s kosterním aparátem, takže má to tam obrovský význam, ta bílkovina. A co se týče té gramáže, tak tam je to takový rozporuplný, protože za ideálních podmínek bych řekl, že pro ně platí to samé, co pro mě. Prostě držet to pořád kolem těch 2 gramů a nedělat žádný zbytečný extrém, nechodit nízko, nechodit vysoko. Z hlediska toho hormonálního nastavení v tom věku nepotřebuješ tolik bílkovin, protože jako nemáš kam zabudovat, protože s každou dekádou množství té aktivní hmoty toho kosterního svalstva klesá. No zase do toho promluvá genetika a obecně by se dalo dohledat ty statistiky o jak moc. My jsme to říkali v nějakém podcastu taky. A to znamená, že ty bys nepotřeboval tak vysoký gramáže. Na druhou stranu ale klesá i nějaká využitelnost. Je tam spousta jako odchylek od toho, co bychom mohli považovat za optimální gastrointestinální zdraví, to žaludečně střevní. Takže já bych pořád byl se přikláněl k tomu, že ten příjem bílkovin se udrží relativně vysoko. A to už bude hodně individuální, co je toto vysoko. Ale zase se bavíme 1,2 až 2 gramy. Ženy budou v těch nižších číslech pravděpodobně, protože budou mít obecně jako nižší procento svalové hmoty a vyšší procento tuku. Takže dejme tomu 1,2, 1,6. Radši bych chodil k těm vyšším číslům a u těch mužů to bude třeba 1,4 až 2 gramy bílkovin. Myslím, že nějaký mantinely jsme nastavili. Netvrdím, že budou výjimky, protože jsme si na začátku řekli, že bude nějaký hral, který to má postavený úplně na zásadní nejčinný. Budou asi ty minima, ne? Že to bude ten... Zejména v tomto věku ten největší problém. Určitě. Že pod ně se nedostávat. Dobře, myslím, že gramáží máme asi až. Ty jednotlivý zdroje. Teďka si nebudem tady rozpitvávat kvalitu potravin a podobně. V ideálním případě asi se nebudem někoho směřovat do nějaký specifický stravy. Hodně dneska lidi uhýbají k různým trendům a rok, dva na tom fungují skvěle a najednou pak se vrací zpátky. To rozložení maso, vejce, luštěniny, mléčné výrobky,
co mi vypadlo, ryby. Dá se nějakým způsobem jako navíc nebo to optimální rozložení, který by se ti u většiny populace líbilo? Nedá. Když jo, to má... z pozice ministra zdravotnictví jako dát nějaký guidelines? To je ještě těžší. Mm-hmm. Jako je to hrozně jednoduchý doporučit to tobě, protože vím, jak žiješ, vím, jakou máš genetiku, to, protože jsi ti nechal udělat. Jo, a víme, jaký jsou tvý dietní cíle, jaký jsou pracovní cíle, takže to jde naprosto přesně specifikovat. A nejde to ale tvrdit plošně pro všechny. Mm-hmm. Tam budou tak obrovský rozdíly, že to budou jako nebe a dudy pro někoho. Ale v širším kontextu většina lidí se mýlí tím, že si myslí, že planetární výživa směřuje k tomu veganství, tak to je velký nepochopení toho, jak ta planeta funguje. A to je to jako téma samo pro sebe. Takže kdo omezuje maso kvůli nějakým environmentálním hodnotám nebo ideologii, tak si myslím, že to je jako nepochopení toho tématu. Je pravda, že máme štěstí, že tady jsou vegani, protože oni vyvažují tu nerovnováhu kvůli tomu, že někdo je blázen a jí maso jako každý den ve dvou porcích. Jo? Ale je to mimo tu Gaussovu křivku a ten ideál, jak já bych to dělal, pokud neznám svoji genetiku, pokud vlastně nevím, kdo jsem po výživové stránce, nerozumím, řekněme, v širším kontextu té planetě a opravdu bychom se pak bavili, jaký vliv má zelinářství, ovocnářství, živočišná výroba, jo? Co to pak jako má za dopady na půdu, ale to by bylo na samostatný díl, tak z toho ti bude vycházet, že když nastavíš ty mantinely, že budeš jíst třikrát denně, takový průměr, někdo bude jíst dvakrát denně, někdo čtyřikrát, ale dejme tomu třikrát denně, jak je to 21 porcí nebo jídel za týden, tak když bychom dali ty mantinely, my už jsme je říkali v předchozích podcastech, tak na to bych odkázal, tam jsme to rozebírali a tím já bych začal. Netvrdím, že takhle máš jít do konce života, ale zkuste si to zjistit, jaký to je, že ten jídelníček je postavený skutečně ryby, 1 až 2 porce za týden. Jo, samozřejmě to není rada, abyste začali kupovat nějakého farmovaného lososa v Lidlu. To nemá vůbec význam. Ale pokud se dostanete k dobrým rybám, což tady i třeba umíme dělat v našich podmínkách, ty sladkovodní ryby, a je jedno, jestli to bude kapr, sandát, jo, tak tohle je první doporučení. Zkusit tam vrátit ty ryby. A máme tady i tradici jako rybníkářství a hospodářských vlastně rybníků. Druhá věc, co se týče masa, dejme tomu 3 až 5 porcí za týden. Mm-hmm. Jo? Vajíčka zase 3 až 5 porcí za týden, s tím, že porce, když vajíčko má průměrně 6 gramů bílkovin, my jsme si řekli, že v tom jídle máš mít 0,25 až 0,4 gramů na kilogram tvý hmotnosti, tak ti to vyjde běžná porce 2 až 4 vajíčka. Podle tvý váhy. Mm-hmm. Takže 3 vajíčka, jo? 3×3, 9, 9, 10 vajec za týden. Takový nějaký základ, jo? Průměr. Pak tam můžeš dát mléčné výrobky, ty můžou být každý den na porce, takže tvarohy, sýry, jo? Doplňkové i jogurty, ale spíš to, co má vyšší obsah sušiny a vyšší obsah bílkoviny. A pak tam máš luštěniny, velký problém. Luštěniny jsou jako taky extrémně důležitý pro správný jako osevní postupy, střídání plodin, vracení vlastně do půdy, kypření půdy, já nevím, a tak dále, aby ta půda jako nebyla vyčerpaná, tak i tohle má. A nemůžeš s tím skrmovat jenom zvířata. Mm-hmm. Takže ty luštěniny mají význam jako v širším kontextu spousta lidí. Pro mě, pro hospodářství, pro zdraví půdy. Takže snažil bych se tam vrátit a jestli to bude v jedné porci nebo ve třech, o tom už se můžeme bavit, ale zkusil bych je tam pravidelně zařadit. Yeah. Jako jedna porce nikdy nikoho nepoškodí. Čili v nějakých těch limitech, tak je ať tak, už je toho masa, nebo... Ono to nic jako neřeší, jako že bychom tím řekli, že bychom teď divákům vyřešili jako jejich dietu, ale jenom na zamyšlenou, když si to zkusíš, a to je průměr, tak ti z toho vypadne, že docela máš problém většinou. Že to je nějakým způsobem ulítlý. Jo, většina je naprosto vychýlená. Je nebudou... to vlastně, když bych se měl stravovat pořád venku, tak vlastně maso, většina občas lidí... někde najdeš rybu. Jo. Je to tak, že buď se vychýlej to, že teda nejedí maso nebo živočišnou složku a jsou hodně orientovaní na ty rostliny, nebo co jim zbývá, na rostlinné bílkoviny. A tím, to už ti ubližuje. Musíš v tom být specialista, jak jsme si to řekli v předchozích díle, nebudem to tady rozebírat. A nebo to je obráceně, že teda jako seš orientovaný jenom na tu živočišnou produkci, ale naprosto nahodile. Ty vůbec nevíš, co děláš. Jo, to je jako výsledek absolutní náhody, že prostě to je zrovna v meníčku restaurace, nebo že tvoje
rodiče jako neuměli nic jiného kulinárně zpracovat než tohle. 10 porcí červeného masa týdně asi. Není to nejlepší strategie. Není to nejlepší strategie. No. Takže doufám, že jsme na nic nezapomněli a to byl jenom takový jako úvodní vhled letem světem, jak já říkám, hodně na přeskáčku. Není to strukturovaný, ale tak snad vám to něco dá, někdo se v tom zhlídne a pak ty jednotlivý témata by bylo dobrý, aby jsme fakt řešili jako konkrétně, že se teda zaměříš na konkrétní situaci, konkrétní příklad a tam by můžeme se... Živočišní bílkoviny do konkrétna. Přesně. A nebo i jako konkrétní dietní profil toho člověka, že to bude zadání, víš, žena, kancelářská práce, podváha, jo, a tak dále. Co se týče těch gramáží, tak mě vlastně docela pomohlo, aby si to člověk potom už automatizoval, jestli třeba dá 2-3 dny do kalorických tabulek, nějakým způsobem vzorový 2-3 dny, jo. Jak to dělám většinou, a potom už to člověk nějak jako vidí a není to zase tak těžký odhadnout, nebo ví, že třeba hodně zralý síry mají tí bílkovin fakt hodně. Já chápu, že je to vlastně komický, kam jsme to dopracovali, že spousta lidí si klepe na čelo a tady nebudu něco počítat a nepotřebuji tyhle ty chytrý rady, ale my skutečně jsme... Nedoposlouchali jsem. Je to možný. Ale opravdu jsme se dostali do tohohle bodu a ta moje profese vlastně je jako celá vtipná, že vůbec jako musí existovat, nebo... ale ona bude mít čím dál větší význam, protože právě v tom blahobytu a hojnosti hodně záleží, kam tu pozornost dáte a jak to vlastně racionalizuje ty pravidla. A tohle to si laik nedokáže vůbec představit. Mm. Není to možný, jo? Protože je to odtržený od toho, ne co je zdravý, ale co je přirozený. Ty pravidla se začaly měnit a my nežijeme už jako přirozeně a tudíž je potřeba tomu jako nad tím trošku zamýšlet v širším kontextu a pokud tady prostě průměrný věk dožití, zase nevím kolik je, ale zvyšovalo se to, kolik je u žen, u mužů, kolem 75, něco. Takže v Americe poslední 2 roky klesá. Nějaký historický průlom, že první země z těch vyspělých do toho klesá, ale nevím, jak ty data jsou relevantní. Konečně se mi to podařilo. Ne, tak opravdu zásadní ta kvalita toho života, ta kvalitní životní jednotka, nebo ona se to tak i počítá dneska v medicíně. Takže už to není jenom o věku dožití, ale o tom... Jak to jediné, co tady máme, je naše tělo a opravdu se vyplatí o něj starat tak, abyste si ten život jako užili. No. A pokud to nechám náhodě, tak to dopadne tak, jak můžeme pozorovat ten průměr populační a to je užívání spousty léků a jako málo kdo je v souladu s tím, co bychom mohli považovat za optimální zdraví. No. Jo, tak ono to je asi ta složitost pramení z toho, že já mám možnost dneska si koupit asi, no, vybrat ze 70 tisíc položek. Je to tak? Dám pohodlně z telefonu. Je to tak? A už to není tak jednoduchý, jako když prostě bylo tamhle jeden sír a nazdar a další bude za 3 měsíce. My jsme se o tom bavili v podcastu o jídle, který jsme dělali s Frekvencí 1 a tam jsme to rozebírali z toho širšího pohledu, proč to tak je, jak se to měnilo. A vlastně dneska je to automatizovaný, velká část té produkce je dělaná opravdu jakoby na ten výkon a na ten výnos. A má to opravdu široký dopady na krajinu, v který žijeme, která se jako mění a zhoršuje, na zdraví půdy, na zdraví těch hospodářských zvířat, na tu rostlinnou produkci, kde klesá nějaká nutriční hodnota postupně. A ty, i když potom jíš, jako řekněme, nějak jako co by se dalo označit za racionální a platilo to pro tvý rodiče, že to prosím tě, Michale, to nemusíte tak řešit, my jsme taky neřešili, my jsme, no tak to byly trošku jako jiný, to byly jiný okolnosti, jiná situace. Ty bílkoviny, ti přijdu z těch makroživin nejsložitější, nebo? To bych neřekl, jenom je nejjednodušší začít od nich, protože to, jak pak pracuješ se sacharidem a tukama, tak tam už jako se o tom dá různě filozofovat, ale ty bílkoviny jsou relativně ukotvený a jasný a srozumitelný. Jo, když to sacharidy nepotřebuješ, tuky, s tím se dá manipulovat jako jak do vysokých čísel, tak do nízkých a pořád to může pro tebe být správně. Ale v těch bílkovinách nemůžeš být pod tou hranicí ani nad to není jako slučitelný se životem. Jo. Tak doufáme, že si nás pustíte i u dalšího dílu minisérie makroživiny, jestli to takhle můžeme nazvat.
Děkujeme, dávejte nám feedback a sledujte nás na YouTube kanálu, Spotify, Apple Podcast, popřípadě potom víceméně na všech sociálních sítích. Tak děkujeme za pozornost. A možná klidně nám do komentářů dejte vědět takový ten konkrétní dietní profil, co by vás zajímal. To znamená zaměstnání, dietní cíl, jo, zdravotní stav jen tak lehce, pohlaví a tak dále. A klidně to můžeme jako vybrat, protože na tom se ten příklad potom dá trošku, jako jdeš rychleji k jádru věci. No. Mm-hmm. A asi tak. Teda díky těm komentářům zjistíme, co všichni jsme přeskočili, nebo co jsme tam udělali. Jestli se nám to vůbec podařilo natočit. Tak super, tak děkujeme. Mějte se. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory účinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi. Podrobnosti se dozvíte v informacích o podcastu.